A i zase u dalšího videa, dneska je to Fallout prototyp a ano, dal jsem to já streamu, teď se to ještě jednou a co si říct, že tohle jsem dohrál nikdy, jako dlouho jsem to nehrál, samozřejmě. A musím říct, že mi to i půjde. Tedy ten prototyp Falloutu je asi výsebavý, protože je to super hra a i když jsem to i natáčel na ten ještě jeden kanál, který vznikl. To byl ten, že to byl já a ještě někdo, pak lidi, tak tohle je taky. Takže jo, Fallout, prototyp je super hra, ano, to proč je super. Tedy vozidla jsou super, protože já jsem se vždycky zapomněl tady to auto, než to sedmý auta. A je to jednoduchý, je si tak jako různě a i víc času. Není to jako velká hra, je to spíš o to, aby je to prototyp a prostě takový je ta hra. Je to velký day, který jsou prostě jenom prototypovaný a proto se zkouší, jestli ta je dobrá, jestli se dá hrát, nebo tak jak, takže potom vznikají ty prototypy a tak. Protože ten Fallout má jediný prototyp, než jsou se vnívají, že? Takže, jo. God damn it. Ne. To ale jako zničil jsem ten zadek, že by se zničil ten ploch. Dobře, vadilo se, že to se je. Či. Já to bylo takhle. Tak, já se zpomalím. Yeah, ještě to vím. Ještě to vím, to driftování, ale tady píše, to driftování není moc dobrý. Takže. Kdyby mouchy, jak je léto, tak. Vejti. Ale pošť. Ne. Yes. Co je co dělat nemůže. Tak. Já se zpomalím, tak to se zatočím. Tak, hezky. Tohle mi jde tohle do liftování, to je, jak jsem se taky naučil, jo. Ale je nic řídit, vole. Vedělej. Modej, ty jo. Idioto. Tak. Spomalím do zadáčky. To ještě já zadačil, že. Což. Jako liftovat s těma tady je to moc zubí, jo. I když je to tady to zadačí. Hele, ten model je i seděl. Já jsem si etikety nebo ne. Jeď. Well. A co vidím, jak se... Jde a pustíte se sněh, že? To je jes. Jsem za tě jediný auta vím. To je taky jako brzdí. Se jak to tady. Už je i čo.
auto, no. A že to je starý. Takže střih, to je moje. Střih. No, to se stane. Jde pět košů. Uvidíte se, jak je moc rychle to. Asi je, tady jsem si já velký pozor. Ah, shit. Dobré, tak já tady musím vykoupat jes. Já se si jenom něco hitnu, že jste jako zpomalil. Tady jsem udělal se zručku. Šmejen. Dobře, já. Ne, yes. Tady pozor. Ne, to já nevím. Tak to vůbec nevím, tady to. To tu kouži podím, tak to je. Jde jim už jet. A ze vrst vysvědí. A já se tady jenom že decnu. Třeba. Dobře. Začíkal něj. A taky se kousekal. Může být, tyhle. Nejsem. No já si žil. Jsem. A vždycky přijíte toho, kdo je třeba má to je. To je jak šílenej. Tak tohle jsem dobře vybral. Je se tohle nějaký vybral. Ale. Půo. Jaký to ráni, já to se nejde kejíš. Půj, já se nepřijíč, ty ve. A že to si tam tak trochu poničený. Že? Ale přidej. Musel se to díky. Víte, takhle to máme jít. Že vám jo, i pomůže. Co by ani jsme jako. Tomu jako. Oni jako věřím, že ty řidiči závodu jsou buď hodný. Nebo co ten, nebo co ten píst, jo. Ten pohál. Když je to věc jiný a je to jenom prostě
kus prstu a vedení železný, jo. Prostě do koruny nějaký, prostě plast. Jeď. To tu už dělá, co chce už, to je. Ne. Půjde, to je zkratka. Samozřejmě nejsou nic taky jako... Jeď. Je taková zvládá, že se zkrátit. Tak má fějnice. Taky se mám zkrátit. To já je vlastně nejjednodušší. A je zjeli celý kolo. Zbytečně. A my vyfejde se tady tak zkrátka. To je jejitelná terapie. Já se chci přejít to. To je slovo, to já jsem zvyslý. To nebylo špatný. Protože je to i já. Takže jo, tohle taky můžu sunat. Ještě jednou. A je tedy, co jsem podařil. Takže jo, ale to bude mít jen zaujímavé. To je na auto. To je bylo špatný. A se zkracuju. To je vždycky nejhorší, to bylo vždycky že potím to je. Jo, nejhorší řízení, tyjo. Kolik je, tyjo.
dobře. Ani si auto. Dobře. Jako, uděláš já zatím, čus. Tomorrow is so